Zdarec děcka, my jsme si pro vás připravili program pro začátečníky s názvem Junior. Na začátku si ukážeme práci s fotolepty. Fotolepty tady tohle. A pro úspěšnou práci s fotolepty jsou potřeba tyhle základní pomůcky. K oddělování fotoleptu z planžety používáme speciální nůžky nebo skalpel modelářský. Na tvarování používáme buďto ohýbačku anebo různé druhy pinzet. Fotolepty mezi sebou i k modelu lepíme vteřinovým lepidlem, reakci urychlí aktivátor a přebytečné vteřinové lepidlo odstraní debondér. Podle viskozity rozlišujeme mnoho druhů vteřinových lepidel od superhřídkých až po gelová. My ovšem nejčastěji používáme klasické univerzální, superhřídké zatýkací a když je potřeba mít včasná usazení leptu, používáme pomale schnoucí. Pro práci můžeme používat buď speciální modelářské nářadí, jako tyhle nůžky, skalpel a ohýbací pinzeta, anebo obyčejné pinzety z drogerie a skalpely třeba chirurgické. Pro praktickou ukázku jsme si připravili set A-Wing ze Star Wars a nyní si ukážeme, co tenhle set obsahuje. Balení obsahuje samotný lept, barevný film s přístrojovou deskou a samozřejmě nechybí stavební návod. K oddělování leptu používáme buďto modelářské nůžky, speciálně to udělané. V podstatě jsou ostrý a přesný, že k tomu nic víc potřeba není. Nebo můžeme použít modelářský skalpel. Lep normálně vyřízneme. Musíme pracovat opatrně na tvrdé podložce, aby se lep nekroutil. Případně můžeme očistit. Pojďme si ukázat úplné základy práce s lepty. Pokud je lept potřeba ohnout, použijem k tomu speciální pinzetu. Tady je čára, kde se lept ohýbá. Přiložíme pinzetu těsně k čáře a na tvrdé podložce ohneme. Krásný úhel, nebo můžeme použít takzvanou ohýbačku leptu. Lept přiložíme. A ostrým skalpelem opět můžeme pohnout. Lepty se dají tvarovat jako třeba tyhle upínací pásy a ukážeme si, jak na to. Potřebujeme pouze ostrou hranu. A lept přes tu hranu párkrát přetáhneme, až máme tvar, který se nám líbí. Stejným způsobem můžeme zpracovat i ostatní pásy, aby vypadaly trošku přirozeněji. V této fázi máme všechny lepty přichystány pro lepení, které si ukážeme v příštím videu. Do té doby se mějte krásně a zdarec.
teď se podíváme na pár způsobů, jak dostat lept bezpečně z planžety. Buď použijeme speciální nůžky a lept normálně vystřihneme.